Dejte si dnes do čaje med a ke všedním dnům si přibalte kousek této knížky. Osladí vám život. Pro mě není andělské téma tím nejoblíbenějším, jsem spíše praktičtějšího ražení, ale přesto mám Doreen Virtue ráda, protože ona umí i velmi dobré psychologické knihy, například ty o jídle nebo o tom, jak měnit svůj život, ale nemít na to čas. A u ní všechno to andělské, když už to přijde, vnímám jako takové jako takovou do peříček zabalenou symboliku, která nám ukáže cestu. A dobře, přiznám se, že někdy mám chuť i na ta sladká andělská peříčka. A může to být zrovna dneska. V této milé knížečce autorka tvrdí, že se jen tak posadila a sepsala, co jí andělé řekli. 10 oblastí, témat, nad kterými se zamyslí, částečně tak medově zaobaleně, ale částečně i velmi prakticky. A vy si pak můžete vybrat, na který z těchto dvou úhlů pohledu máte zrovna chuť. Ta hybká část. Až bude za okny sichravo a vaše duše bude potřebovat pohladit, tak klidně uvítáte třeba i tato slova. My andělé vám vstoupíme do snu, ve kterém jste vykázáni na planetu plnou nebezpečí, chladu a netečných cizinců. Uvnitř takového snu vás přivedeme zpátky k uvědomění si vašeho nebeského domova u Boha. Zůstanete ve svém fyzickém těle, ale posunete se od strachu k záměru pomáhat ostatním snícím. No a budíš, no, v takovou chvilku má člověk pocit, že jeho život má zase smysl, že tady existuje nějaká naděje, i když zrovna probíhá v nějakém tom chladném místě, nebo zrovna citově strádáte. A vědomí, že i přesto jsme bohatí, nám přitáhne do života zlepšení do života. No, prý to tak funguje. Tak proč si třeba zrovna dnes neosladit ten čaj o něco více? Vždyť za okny možná prší. Ta realistická část. A pokud nebude pršet a vy budete prostě jenom chtít vědět, že se nemáte už do nekonečna matlat v problémech, které stejně nevyřešíte, nemáte se dál stresovat něčím nebo někým, komu je to úplně stejně jedno. A že je někdy třeba udělat něco ryze praktického, aby se život posunul kupředu. A nemuseli jste teda spoléhat na to, že vás toho ten Bůh nebo někdo vytáhne, tak pro takovou chvilku jsou tady i jiné odstavce. Například. A tohle je zajímavé téma. Mnohé chtění je jen snahou ovládnout stres, který je součástí snu o oddělení a dualitě. Jaké nutkavé chování používáte ke zmírnění stresu, které ale vlastně vytváří další stres? Například nutkavé nakupování, jedení nebo pití jsou vyjádřením touhy spojit se s něčím vnějším, co by vás naplnilo a zvýšilo pocit štěstí. Zdá se vám, že vnější věc může zmírnit váš stres. A následně nám radí, abychom si upřímně popovídali sami se sebou, jestli tu věc skutečně potřebujeme, jestli se skutečně potřebujeme přijídat, jestli fakt máme hlad, jestli údržba té nové, nutkavě nakoupené věci není stresující, byť třeba tím, že je strašně drahá nebo zbytečná, bere nám čas, nebo já nevím, a jak trvalé nebo chvilkové štěstí nám přinese. Případně se ohlédnout i do minulosti, jestli podobný model neprožíváme už po XT. A co s tím? Nic vnějšího nám nepřinesl trvalý pocit štěstí. Ten nám přinese jenom přeorganizování mysli na to, co už máme. Na vděčnost za to, co už máme. Na denní péči o to, co už máme. Tím pádem i to, co přijde, nás uspokojí mnohem lépe. Takže se zkusme zaměřit na péči o tělo, duši, o dobré jídlo, zdravý pohyb a nejenom nebudou potřeba ty náhražky, protože se tělo i duše dají dohromady. A to jsme zase kousíček zrovna u těch jejich knih, které se toho jídla velmi týkaly. Všechny ty různé styly a odstavce těch 10 poselství vašich andělů jsou tak namíchány, že se knížka stává hezky čitelnou i pro čtení od začátku do konce. Nebo i pro chvíle, kdy si ji jenom někam odložíte a sem tam vytáhnete a náhodně nalistujete. Rozhodně vám dodá naději a sílu a potěchu. Tak krásný večer.